Takže vás vítám lidičky u dalšího videa, tentokrát se hry Dragon's Dogma CZ. Video spíš by mělo sloužit než úplně takový standardní gameplay, spíše jako ukázka češtiny. Já se přiznám, že už je to druhý pokus, co nahrávám tohle video, takže buďte trošku tolerantní, nicméně říkám, není to úplně gameplay jako takový, já tady pomůžu svému kamarádovi. Takže nacházíme se v oblasti Grenis. Je to vlastně část té mapy, takže budeme pokračovat. Já vám tady ukážu jenom většina věcí, jenom vám chci ukázat interface. Vidíte, že většina věcí je přeložená. Skoro řekl bych 98%, ty 2% samozřejmě to jsou speciální věci pro PC, které zatím přeloženy nejsou, jelikož je tohle samozřejmě port češtiny z Xbox 360 na PC, ale většina věcí samozřejmě přeložená je, jak si můžete všimnout, i itemy, všechno. Co se týče těch čísel předtím, jsou to IDčka v podstatě řádku a je to z důvodu testování, aby by pro testery bylo jednodušší identifikovat potom ty texty, kterých se to týká, když tam někde chyba, samozřejmě to uvidíte. Je to zajímavá věc, protože podle toho se dá velice rychle ten text dohledat. Tak, tady je vybavení ještě. Capcom tu hru trošku udělal takovým způsobem zajímavým, takže myslím si, že to menu, to vybavení je logicky rozděleno, což se mi docela líbí. A mrknem třeba tady, vidíte, že na všechno je tady, jsou to nějaké itemy, má nějaké, co se týče, ježiš, teď si nespomínu na to slovo, do prčic, různé věci. Vidíte, a co se týče textu, tak samozřejmě, co se mi líbí teda, je, že když ten text je delší, ve většině her prostě se to usekne, ale tady prostě vidíte, že oni to mají chytře uděláno, že se to zmenší ten text, jakoby, a natlačí na sebe, což je jedna z věcí, které se mi líbí z toho důvodu, že vlastně to nevypadá potom strašně divně. Tak jdeme věc, ještě vám chci ukázat jakoby menu, jak vypadá. Všechny tady ty menu, startovní menu a všechny tady ty záležitosti jsou dělány pomocí textur, není to text. Takže vlastně co tady všechno vidíte, tohle jsou textury. A kromě tohohle, to jsou texty vlastně, nebo to je jenom klasický text. Ale tohle jsou textury, takže vlastně většina těch věcí je překreslena samozřejmě a vložena zpátky do hry. A není to úplně všechno, protože těch věcí je tam opravdu hodně, je tam strašné množství duplikací, jak v texturách, tak v textech. Ku příkladu, všechny texty, které v té hře jakoby jsou, se nachází ve více než 1500 souborů, což je naprosto neuvěřitelné. Tudíž snažil jsem se vyřešit tu instalaci nějakým rozumným způsobem, jak to prostě udělat, aby ta čeština neměla 8 giga, protože většina, když to tak porovnám, tak 8 giga je vlastně, 8 giga je velikost toho, těch počeštěných souborů, což je strašně moc. A teď jsem prostě se rozmýšlel nad tím, jak tu češtinu jakoby udělat, jestli to vydat takhle veliké, což mi přijde úplně o ničem, protože jako stahovat 7 GB kvůli češtině mi připadá strašně nelogické a je to blbé. Tak jsem tak nějak jako přemýšlel, jakým způsobem, a vymyslel jsem způsob, že vlastně, což používá hodně lidí, všiml jsem si to u pár instalátorů, vlastně ty soubory přepakuje. Vlastně každý ten člověk, který si stáhne ten instalátor potom, tak ty soubory vlastně přepakuje. Jenomže přepaknout takových 1500 souborů není otázka na 2 minuty, ale spíš na hodinu. Jako jo. Já jsem to dělal na svém počítači, tady na tomhletom,
na té i7 s SSDčkovým diskem a trvalo mi to zhruba 25 minut přepakovat to. Takže u vás s nějakým podobným počítačem kolem do 30 minut a pokud máte něco horšího, tak počítejte, že instalace prostě té češtiny bude minimálně 45 minut až hodina. No, zdá se to moc, ale bohužel prostě takhle ten Capcom to má. A vy ty texty vlastně, jelikož je tam strašně moc duplikací, musíte dostat do všech těch archivů, kterých se to týká, takže proto je to tímhle způsobem uděláno. Ale zase na druhou stranu pro vás to, co byste ztratili časem stahování, tak můžete investovat vlastně do té instalace. Takhle, někdo si může říct, že instalace 7 GB je pro něj lepší, protože to stáhne za pár minut, když má dobrý internet. Ale na druhou stranu obráceně, který ten člověk, který nemá dobrý internet, tak by to stahoval třeba 2 dny, tak si myslím, že je mnohem jednodušší stáhnout 30-megovou češtinu a instalovat to hodinu. Jo, takže prostě pro mě varianta, navíc teda, když se zamyslím, že bych měl uploadovat 7 GB s mým internetovým připojením, které není úplně ideální, tak jako nejsem z toho vůbec nadšený, takže jsem logicky volil variantu těch 30 MB a dlouhou instalací. OK, tak ještě vám ukážu, jak vypadá mapa. Vidíte, že i v mapě všechno je přeloženo. Máme tu nějaké, mapa se skládá jakoby ze 3 takových sekcí, kde je okolí, oblast a vlastně celá ta mapa, nebo já mám pocit, že to je ostrov, já si teďka nevzpomínám, ale celá ta mapa se jmenuje Granis, to je spíš ta oblast jako velká, nebo země, tak. Oblast je samozřejmě, to jsou víceméně takové zoomy, odsekané zoomy až na tady to okolí, to je. Můžete dávat setpointy a takové ty věci k standardního charakteru v každého RPG. U PCčka, jelikož je to konzolový port, takže trošku to zavání tím ovládáním konzole s ovladačem, ale dá se na to jednoduše zvyknout. Jediná věc, co mi teda jako strašně štve, tak je, že nemůžete vyvolat mapu tlačítkem M třeba, nebo nějakým způsobem jiným. Jo, nejdete, musíte prostě escape a jít do mapu. To mě štve teda neskutečně. Je to velká škoda, myslím si, že tohleto tam chybí. Co se týče ovládání, samozřejmě u hry klasická myš, hrajete na myši, na klávesnici. Je to super, myslím si, že to je podařený port, co se týče ovládání určitě. Vidíte, že i je to úplně v pohodě, jako jsem spokojený s tím, myslím si, že spousta lidí si to bude pochvalovat na to, že to je port. A další věc, hru hraju na, to vám hnedka můžu ukázat tady do možností, vidíte, jo, nejsou přiloženy interfejsy prostě, protože v X360 verzi samozřejmě nemáte věci typu move forward nebo move right, heavy attack, jo, no to tam je asi, ale jmenuje se to jinak. Prostě ty věci, které jsou v PC verzi, tyhle ještě přiložené nejsou, ale jsou to fakt maličkosti, je to minimum. Jdeme se podívat do videa. Vidíte, že video mám na full screen, na 60 Hz a ve 60 FPS. Jede mi to rozhodně naplno, co to jde. A ještě se podívejte, vidíte, že nastavení mám úplně na maximum. Kromě texture filtering. Tohle musím ještě změnit, tady jde datmixím maximálně x16, to se podívám, proč jsem to dal na maximum. A je vzdálenost kamery, to můžu klidně zvýšit, jestli to půjde. A vidíte, že saving contents, please do not turn off your computer, taky není přiložený logicky, protože samozřejmě taková věta u Xboxu není. Tak, teď trošku asi si chvilku zahrajeme. Takže se nacházíme, vlastně já nechci spoilovat úplně ten příběh, ale asi bych vám mohl říct, jak to vlastně začíná. Celá ta hra začíná, když pominu úplně to úplné intro, tak začínáte v té vaší vesnici a tam prostě přiletí drak a začne tam jakoby zabíjet lidi, vy se mu postavíte a on vás tam nějak prostě vám ublíží, spadnete tam do vody,
a on vás vidí nějakou, nějaký potenciál, řekněme, on vám vytrhne srdce, jakýmsi způsobem ho asimiluje nebo sní, no a stane se z vás takzvaný zizvený, nebo v angličtině se to jmenuje arisen. Já už používám záměrně český překlad, aby vám to bylo potom jasné, až to budete hrát v češtině. No a vy ho samozřejmě musíte tady na tom granisu jakoby najít, zabít a já nevím co, a stává se z toho vlastně velké klasické RPG. Podle mého to má velký potenciál ta hra, je to taková, já mám rád takové oldschoolové RPG s mnoha možnostma, takže pro mě je to ideální hra. Proto jsem taky se rozhodl, že tu hru přeložíme už v roce 2013, Spartan 12 v podstatě. Ale uvidíme. Tak jo, jdeme se trošičku věnovat té hře. Já vám samozřejmě vždycky nechám, abyste si mohli přečíst ty texty, abyste viděli, v jakém je to stavu. Jasně, to je nějaký člověk, který vám potom bude dávat mise. Já jsem, jakož jste neviděl úplně ten začátek, já tady si s ním zkusím promluvit ještě. Jasně, tady si můžete u něj uložit věci, nebo si odpočinout, a nebo se naučit nové dovednosti. Můžeme zkusit nové dovednosti. Jo. To je vlastně přidělování těch action pointů do dovedností. Takže zkusíme tady. Opakovaně stiskneme přidělené tlačítko, jasně. Bodů výcviku, kolik máme bodů? 395. A jo, jak vidíte, prostě klasické věci od RPG, takže pádu zpět, aby se hnul útokům. No, zatím teda nic dělat nebudeme. Odpočívat taky nebudeme. Takže se podíváme, co hra více nabízí. Tady se podívám. Tenhle ten kámen se jmenuje kámen trhliny, vidíte to. Já ho zkusím prozkoumat. Jo, jasně, jelikož já jsem předtím zabil takového trola tam velkého, takže ale to byla jedna z mých zkoušek. A vidíte, že kámen mi nabízí teďka mého společníka, neboli v angličtině pawn, my to máme přeloženo jako, já teď se přiznám, mi to vypadlo úplně. Tak, vyberem si ženu, proč ne? Jméno Sandra třeba. Třeba Abby, na tom vůbec nezáleží samozřejmě. Se ještě tady vrátím. Se to teda jde nějak, jo. Zajímavý způsob. No, to je jedno, nechám to takhle. Co méně na tom nezáleží. Já tu hru jako nemám úplně na PC rozehranou, takže tady aby. Tak, pokračujeme. Bych potřeboval někoho nového, to je taková hezká, to je akorát pro mě. Potvrdíme, proč ne. Samozřejmě nechci úplně pán se na vzrůst. To ne. Si dám nějak. A si to nechám tímhle způsobem. Tak. Potvrdit. Ne, ale. Tak. Pojďme na to. Nechce se mi s tím moc. Jo, jasně. Jelikož je to takhle. Já jí dám. Který rys tváří v tvář nebezpečí u slavníka nejvíce oceníš? Rychlé uvažování. Kterou bojovnou strategii by se tvého následníka preferoval? Zachránit kamarády nebezpečí.
Magický letvar válečného mláďata. Tady dar by tě jako vládce potěšil nejvíce. Státe statečně prvním hrdinou. Jasně. Chodec. Vidíte, že i texty jakoby jsou přeložené, co se týče v nahrávacích obrazovkách. Díky bohu, že to není ne úplně teda ve všech, ale 99%. A je to díky bohu, že to prostě jenom text, protože to bych se z toho zbláznil. Tak, jdeme pokračovat ve hře. Tady by mohlo být nějaké video, nějaký text. Aspoň doufám. Tak, jsem dostal nového společníka, jasně. Přísahají mi pěšáci, mi přísahají moji věrnost. Oni to jsou víceméně společníci jako pěšáci. Jsou to v podstatě jakoby ten příběh a ta historie těch pěšáků je o tom, že jsou to víceméně žoldnéři, protože nevědí, co se sebou. Tak proto i ten název. Kromě toho hlavního pěšáka si jako podporu při tvé dobrosti můžeš najmout až dál další. Jasně. Tak, vidíte samé tooltipy, no, tutorial typy a jdeme dál. Jasně, to je nějaký, půjdu asi dělat nějaký výcvik. Jo, ještě je potřeba zmínit, když máte zelený otazník nad hlavou, znamená to, že ten člověk, nebo ta postava, nebo to NPCčko má pro vás nějaký quest. Tak, začneme s výcvikem. Jasně. On tady přines nějaký čas, než mi teda nějaké bedny, než mi vyprší čas. Já už jsem to dlouho, strašně dlouho nehrál. Se přiznám teda. Jasně, tuhle bednu, tady ty bedny všechny musím dopravit do nějakého kruhu, jestli si dobře pamatuju. Jasně, jo. A jelikož mám s sebou nějaké pomocníky dva, tak samozřejmě já půjdu pro ten. Nevím, jestli to teda bere ovšem. Jo, F-kem. Tady je to F-kem. Tak, jdeme. Akorát teda nevidím, kde mi běží čas, přiznám. Tak, a mělo by to i všechno. Ještě, že mám těch pomocníků mraky. Tak. No, první úkol splněn. Říkají, že budu válečníkem, ale sakra, já už jim jsem v podstatě. Jasně, tě úkol, že mám zabít nějaké ty tréninkové panáky.
Jasně, zase jsem to udělal, ani nevím jak. Tak, jdeme na to. Jasně. Jo, teď je další zkouška, že vlastně mám ty panáky rozdělit. Jeden vlastně bude... Jenomže tohle mám pocit, že toto byl nějaký oprus, jestli si správně pamatuju, nevím který. Jasně, to je modrý je. Modrý je na kouzla. A červený je na... na boj zblízka. No. Já se dívám, ale ne, jako společníci jsou dobří, ale mám pocit, že jsem to nějak úplně odhadl. Jo, jedna, jako, není to úplně jedna z takových těch jednoduchých her. Spousty věcí je tam fakt těžkých a spousty věcí na spousty věcech záleží jako na výběru prostě toho vašeho pěšáka, to samozřejmě všechno podstatné. To fakt... Já jsem to teďka udělal. No, vidíte to. No, já jsem si úplně jistý. Mě přátom zdá bez zuba, zkusný složení z družiny, zovednost a vybavení, jasně. Tak, další úkol splněn, mrkneme tady na úkoly. Jeden dokončené, to, tento úkol je úplně na začátku, tam musíte pozbírat nějaké květiny a ten jsem neměl náladu, takže jsem šel v podstatě dál. Tak, myslím si, že tady jsme skončili, zkusíme pokročit dále, takže odejdeme tady z toho výcvikového táboru, bych to nazval, zkusíme jít dál, no. Jasně, tady neprojdeme, že povolíme, podívejme se, co tam tady můžeme dál řešit. Tady, je tu další, vidíte, to už tu naběhly i další postavy, které mám dávají questy, takže se budeme zeptat tady. Jmenujeme se Mercedes, jasně. Ani ne. Jasně, že tady slečná paní, nebo ať už je to kdokoliv, tak mi nabízí v podstatě útěchu, že se mám jít spát. Což se mi úplně nechce zatím. Jdu se podívat, myslel jsem, že mi nabíde nějaký skutečný úkol, ale mrknu tady na vývěsní tabuli. Kde jsou vlastně úkoly? Zabít dvě mořské ptáky, okolní kasady, zlo na zemi, poraz 7 přeludů, poraz 47 smrtí, můžeme všechny nabrat samozřejmě, tohleto není problém. Vezmeme si všechny úkoly, co tu jsou. Tak. Teďka se mrkneme. Na úkoly, jasně. A to jsou vedlejšáky, úplně odměna černý roh, porach tří kyklopy, jižní grnci z oltář vodního boha.
Kam se... Některé mě úplně zaráží, teď si úplně nejsem jistý, jak tohle má ufungovat, ale mělo by vám to ukazovat, jo, tady, že... Já teda půjdu zkusit tady ven mrknout. A uvidíme, co dál. Nicméně máme 25 minut. Já si myslím, že jako ukázka, takový easy gameplay. Ještě vám tady můžu ukázat. Jasně, nová oblast se mi otevřela. Kasardis. A jak to vypadá vlastně? Tady zkusím doběhnout, abyste viděli, že jako ta hra zase není úplně graficky jako marná. Mně se teda líbí, i přesto, že někteří tvrdí, že ta grafika je strašná, ale jako myslím si, že je to opravdu vyrovnanou hratelností. Ta hratelnost je prostě luxusní a když to pochopíte, jak to má fungovat, neskutečně, myslím si, že se dá u tohohle bavit desítky, desítky hodin a budete spokojení. Nicméně děkuji za pozornost a myslím si, že to bude pro dnešek všechno. Budu se těšit na další video. Spousta lidí se mi ptá, ještě dodám, spousta lidí se mi ptá, kdy ta čeština vychází, zatím nevím. Říkám, potřebujeme tady dopřeložit pár těch zbylých textů, které to jsou, a já bych to nechtěl vydávat dřív, než se to dopřeloží. Nejdřív datum nebudu dávat, ale myslím si, že by to mohlo být někdy koncem ledna, začátkem února. A jak už bylo řečeno, bude to prostě pro ty lidi, co nás podpoří, samozřejmě jakoby napřed. Protože pro public vydání všem prostě si chci být jistý, že ta hra, jakoby, no, že ta čeština je víceméně ucházející. Takhle, já si myslím, že ona je ucházející už teď, ale znáte to prostě, chci to tak nějak dopilovat. Budu rád, když prostě i třeba ty lidi, kteří to dostanou dřív, tu češtinu, nám pomůžou třeba s jistou formou testování a tak dále. A prostě. Tak. Takže děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Jo, ještě maličkost dodám, u popisku videa bude samozřejmě adresa našeho webu a Facebooku, kde se můžete informovat více.